ty. Ohle sem. Já peru kalhoty. Tvé ryba. Pojď sem. Hlavně se nezabij, vole. Blbý kalhoty. Vy mě táháte dolů. Ne. A tohle by byla luxusní podcast z vrchu, víčko, režim řeci a všichni pořádní. Ne. A plesk se podívej. Já to musím nahrát, to jdem někde. Pojď sem. Jdeš chytat ryby? Kdo tu nemá foťák, tak do prdele. Tak nič. Taký paparazzi. Plašíš ryby tamhle rybáře. Mužka dovedl. Jdi za ním, to je nápad! Víčko, že nedoženeš. Jdi za ním, Že nedoženeš. Jau. Tohle mohlo bolet, no. Nejdou dolů, oni nejdou nahoru, že to těžší. Že sundej, vole. Já jdu pelovi. Ale musíš pusou. Musíš si vzít Víčko, co udicu. kdyby si udělala něco pro mě a přišla tady na ten břeh, co? Já chci se chytit rybu. Vyser se na rybu a pojď ven. Neříkala jsi, že budeš hodná? Já jsem hodná. No tak pojď ven. Rybo. Proč jenom každý stá bavu? Víče, ale ona to odsere, vole, tak vole zápal plicem, jako. Ne, Budu nemocná. to? Ale zápal plic Víčko, určitě ne. vstávej z té vody a pojď ven. Tak se doplaz na břeh. Doplav. Tam mikine, taky těžké. Plávej. Tak pořádek les. Mluvejte jak čurák. Já už nic neříkám, ty vole. Řekni, ať udělá raka. Pozadu ráčka udělej, pozadu, jak dělá ráček? Udělej raka. Pojď sem. Vykoupala. Ale voda je teplá. No tak pojď. Tomu verím, ty. Já bych tam teda nelez. A to bych to nějaký lepší objektiv na toto doprčit. Já jsem Ne, boty si nech, ale budeme hledat někde. Víčko, Pojď sem. Nesundávej to. Já chytím rybu na boty. Já už že tady chcípne ta ryba. Přísám, vole, tak ta ti konkurujeme velkou. Aspoň za tím rybárom, nech je prdel. Hele Víčko. Hele, oni mají flašku. Když tam dojdeš, daj si napít. Možná dvě. Já bych došla, jsou tak těžký. A oni mě nechtějí. Ví, pojď na břeh. Ne. Ale tady je chytlá ryba, pojď sem. Už něco chytlá aspoň. Jako to první rybu mám Tak ty jsi včera tak No zatrénoval. to. Můžeš pokračovat. Pojď sem. Na. Mají tu prsačky, vole. Bude. Ale už ju zmerčil, že už je. No, už jde pro flašku. Ví, pojď zpátky. Dám ti napít. Možná. Jdeš na blbou stranu. Víčko, my jsme tady, ale. Rybáři musel mít radost, jak si viděl. Pojď To sem. je po proudu, to nevím. To jdeš blbým směrem. Ale Víčko. Víčko! Víčko! Ten plštýn je na druhou stranu. Jo. Víčko, jde na ten teplštín. Já tam doplavu. Co? Co ty na? Rybář by mohl dotáhnout na břeh. Podívej, ty druhý kalhoty. Čím bere proud? Jo, ty, čo ten mazec, vole. Tak to je hodně hustý, vole. Tu za chvíli najdem tamhle. Přesundej. Však ať si plave u mostu, chytnem, vole. Já budu malá mořská víla. Ale nechceš dát malou mořskou krávu?
To je možný, vole. Rybáři jdou ven, vole, říkají, serem na to. No jo. To už tam zůstane, vole. Ale, jak řekni jo, ona je dospělá. Takže mám... Ale ona jde spát, to se koupá. Mám docela dobrou představu, že to se dostaneš do Prahy, jak chceš. A já jsem hodná, já se jenom koupnu. Jo, v pohodě. Já akorát říkám, že po obědě, když nebudeš suchej hadreš, tam odkud budeme výjíždět, tak tě neberu. Tak tě neberu. Já už si to uvědomila. Víčko, odsahovala. Ale Víčko, dneska pít. A tak to je logika, ale ne? Ví, pojďme na skluzavku, dívej. Tam je skluzavka, můžu se klouzavky, dobré kalhotak. Oni jsou těžké, já nemůžu ven. Pojď sem, dělej pole. Víčko. To nejde. Hele. Pojď. Hajdu. Bubli do hlavy. A já, ale to je těžký. Pojď. Člověk se tu bude lavit. Víčko. Pojď sem. Já plavu na té poští. Oni mě Víčko, skoj. To vylez ven a nedělej si to je prdel. prostě rozbitej. Vylez ven. Dělej. Dostaneš počuní. A ta ryba není Viktory Dělej. Já mám termokalky a ona